Ahoj, zdravím vás a vítám vás u čtvrthodinkové rekapitulace Survivora. Tentokrát máme teda 21. díl a já to nebudu začátek okecávat, protože venku je hrozně krásně a ještě bych se ráda zaběhala, takže jdeme rovnou na to. Na začátek si dáme takovou soutěž a budeme teda hrát já i vy. Vy i já a řekneme si, kdo si myslíme, že vypadne, jo? Postupně, kdo vypadne teďkon, potom a kdo třeba bude ve finálové trojice nebo dvojice, jo? Máme tady ještě 10 hráčů, to znamená Tomáš, Ksenie, Johy tam je, Dominika, Braňo, Veve, Verča, Nikol, Chili a Vláďa. Ano, zvládla jsem všech 10. Tak si představte všech 10 hráčů a teď si jako tak jako řekněte, kdo si myslíte, že bude vypadávat postupně. Jo, ještě bych chtěla doplnit, že s to myslím na základě toho, jak třeba vypadají, ale chápu, hele, vy přijedete na ten hotel a nemuseli jste vypadnout jako první, ale mohli se tam zase hrát mnohem víc než ten první, jo, tak proto se třeba trošičku jako budu línek, myslím tím například Tomáše, který se trošičku jako spravil, v tom obličeji je trošičku větší, neumím najít to správné slovo, ale je tam změna viditelná, no a právě bych jako chtěla říct, že u něho si myslím, že vypadl jako první. Potom si myslím, že vypadla Ksenie. Následně Braňo a Dominika jsou takový jako na stejno, si myslím. Ale říkám si, že třeba ta Dominika vypadne dřív než Braňo. Je to z toho důvodu, že Braňo je takový jako snazší, jo, na to nějaký jako ovlivňování, zejména teda z pohledu Nikol, protože on, Braňo, má Nikol velmi rád. A tak si myslím, že by mohl jako být jako snadný cíl pro tu Nikol, která by ho mohla nějakým způsobem ovládat a říct, hele, pro koho hlasuj, pro koho nehlasuj a my spolu dojdeme do finále a tak dále. Zároveň nevím, jestli Nikol je tohle schopná. Nemyslím si úplně, že by byla taková hráčka, že by dokázala těm lidem i lhát. Jo, ona tam jednou už říkala, že prostě nedokáže těm lidem lhát do očí, že radši jde někam pryč a nebo se jich úplně jako straní, jenom aby s nima nepřišla do kontaktu a nemusela jim lhát. Proto si myslím, že by jí to úplně nemuselo vycházet s tím Braňem, ale myslím si, že Braňo vypadne, dejme tomu, jako čtvrtý, jo? Takže máme Tomáše, máme Ksenii, máme Dominiku, máme Braňa. Dále bych řekla, že je to Veve, Johy. I když jako Johy je dobrá hráčka za mě, někomu se nemusí líbit, to je každýho věc, ale myslím si, že to má docela v hlavě srovnaný a furt si jako drží ty dvě pozice a furt jako přemýšlí, na jakou stranu se přikloní, když bude nejhůř. Jako za mě úplně super taktika, nesmí na tohle nikdo přijít, jo? Nesmí zjistit, že furt máte ty dvě karty a jenom jako se rozhodujete, která pro vás bude časem výhodnější. Pak si myslím, že vypadne Verča a zbyde nám svatá trojice, Chili, Nikol a Vláďa. Já se tím myslím, že Nikol nebude napsaná, jo? Nikol nebudou chtít vyhodit, protože je prostě miloučka, rostomiloučka, slaboučka pro některý. Je to takový štízko pro všechny, všichni mají rádi, proč by jako napsali, vždyť ona nikomu nic nedělá, ona není zlej člověk, jo? Takže ona se tam jako vytvořila takovou jako auru anděla, o kterého se každý musí starat. Jo, je to takový andělíček strážnej a každý se o něho musí starat. Tak mám takový pocit, že Nikol je prostě v té pozici a proto ji třeba nikdo nebude chtít napsat. A Chili je samozřejmě držák z Nikol, takže ta tam prostě bude jako haprovat, oni se nebudou chtít vyhodit, oni se prostě budou držet do té doby, dokud se budou moc držet. Dejme tomu, jo, když jedna vypadne, bude to pro tu druhou jako špatný, ale myslím si, že se zvládnou nějak udržet. Ale furt podle mě budou chtít jít tyhle ty dvě spolu. Jediná jako Verča tam ještě k ním trošku jako zapadá, ale myslím si, že by mohla jako vypadnout dřív, protože tam prostě tyhle ty dvě jsou od začátku. Ale zase, když sleduju třeba nějaký jako vyjádření Nikol, samozřejmě si to také můžete srovnávat a dávat si jako ty puclíky dohromady, tak mám pocit, že jako oni mají fakt jako skvělý vztah a třeba si i volali. A nezaregistrovala jsem, že by si třeba volali i s Chili, ale to je možná moje chyba, že jsem to jenom jako neviděla a třeba si volali, ale viděla jsem prostě, jak Nikol a Verča si spolu volali a bylo to jako, že zamilovaný a tak. Takže je tam i možnost, že by ta Verča mohla předhonit tu Chili a mohli by být spolu i díl. Ale já se stejně myslím, že to bude Chili, Nikol a Vláďa. Pokud tady ta svatá trojice bude ve finále,
tak se to rozhodne mezi Nicole a Vláďou. Berte to tak, že v té kmenové radě je většina holek, protože kluci se vyhodili během toho a vlastně nejdou do té kmenové rady. Jakmile je v kmenové radě víc holek, budou se snažit hlasovat pro holku a budou chtít, aby vyhrála ženská. Radši bych to teda přála tomu Vláďovi, aspoň teda prozatím, protože mi prostě Vláďa sedí víc a líbí se mi, že jako hraje a zároveň se mi líbí, že on jako už měl třeba třikrát vypadnout, on už měl prostě vypadnout z toho ostrova, ale furt se tam drží a to je strašně jako sympatický pro mě. Když bych to porovnala třeba s Nicole, která nebyla zatím v duelu, tak to vítězství si víc zaslouží právě ten Vláďa. A proč si nemyslím, že to je chili, tak to je z jediného důvodu a to je ten, že říkala, že nejela se všema ostatníma domů, ale že si tam ještě nechala pár dní na to, aby procestovala ostrov. Což samozřejmě může být jenom nějaký jako můj názor, mohli tam jako zavřít na ten hotel a neměla třeba možnost se kamkoliv podívat. Ale berte to tak, že vy vypadnete z toho ostrova, jdete na nějaký ten hotel a tam máte jako možnost se koukat třeba po okolí, nebo aspoň my jsme to takhle měli, nebo jsem to slyšela, že to takhle měli ty lidi, já jsem to nezažila, ale vím, že prostě ty lidi se mohli koukat takhle po okolí, mohli se jako opíjet, už jako věděli, co kde, zároveň měli nějaký jako denní budget, takže to nesměli moc jako utratit, prochlastat nebo cokoliv projíst, takže tam měli jako určitý jako kapesný, dejme tomu denní, tak to si jako mohli užívat, ale nevím, jak je to u nich. A pokud teda Chili říká, že si chtěla ještě užít ten ostrov, tak mi najednou jako tak v hlavě utkvělo, že by se mohla dostat do té finálové trojky a vlastně na základě toho si ten ostrov vůbec neužila a chtěla by si užít jako ho víc. Chtěla by ochutnávat tu kuchyni, chtěla by jako vidět něco a to přesně říkala právě na tom storíčku, když jsem mi nějak jako jednou viděla, nevím, dva dny zpátky, tak říkala, že prostě chtěla tam toho vidět víc. V tu chvíli jsem si prostě říkala, aha, že by tam jako byla dlouho na tom ostrově, protože já jsem měla úplně stejný pocity. Já jsem vlastně tam byla do konce a nás jako pustili a za další den jsme letěli domů. Takže to bylo strašně rychlý a já jsem z toho byla hodně smutná, protože jsem chtěla vidět jako něco z toho ostrova taky. Jo? Proto jsem si to trošičku jako spojila s mým pocitem a s mýma zkušenostma, že by to z toho mohla takhle vnímat i Chili. Teď se teda dostáváme k celé té hře a k dnešnímu dílu. Z toho, co jsem jako vypozorovala, mám pocit, že největšími taktizátory jsou Vláďa a Nicole. Vláďa je o něco větší, ale Nicole to zase hraje dobře na tu sociální stránku, což je taky součást této hry. Jo, potřebujete se zalíbit. Když to porovnáte s Tomášem, tak ten tam úplně dobrý dojem zase tak neudělal. No a co se týče třeba Chili, tak oni se hodně vypráví, že je největší taktizátor, ale není to tam vidět. A já si myslím, že ona možná bude jako taktizovat, ale už to tolik neřeší na tu kameru. Takže kdybyste se přihlásili do nějaký další série, tak rozhodně neváhejte a všechno řešte na kameru, jo? Jak se prostě šli ráno na záchod, až potom, co jste šli večer na záchod. Prostě všechno to tam schrňte. Oni se z toho potom vyberou, jo? Vystříhají tam to nejlepší. Možná vás se stříhají trošičku jinak, než jste tam jako vypadali normálně a než jste tam jako cítili, že tam vypadáte. To je potom jako vedlejší, ale pokud tam chcete hrát nějakou hru, která bude lidi v televizi zajímat, tak to řešte všechno, úplně všecičko. V každém případě si myslím, že Vláďa, ačkoliv to nemusí takhle vypadat, protože ty holky samozřejmě slíbí, co mu na očích vidějí. Tak si myslím, že Vláďa je stále jednou nohou v hrobě a bude muset hodně bojovat o to, aby tam vydržel. Protože holky samozřejmě jako říkají, že bude Tomáš, že bude Braňo, že bude Dominika a blablabla. Ale samozřejmě to říkají jenom kvůli tomu, že to říkají před ním, jo? Uvidíme, jaká bude realita. Třeba to dodržej. Třeba si řeknou, hele, tak ho vyhodíme, až budeme v nějaký top 6. Ale pochybuju, že o něm vůbec nebudou přemýšlet. A jdeme na soutěž odměnu, takže dneska nikdo nevypadne. A odměna byla docela hezká, zároveň když jsem potom viděla, jak to vypadalo, tak fakt byla hezká. Jeli teda na nejkrásnější pláž, měli tam občerstvení, měli tam zábavu, jezdili tam na takovém tom banánu, na kterém jsem se vždycky bála jezdit, ale jezdili a bylo to jako super, hrozně se mi to líbilo a fakt jsem jim to záviděla. Soutěžilo se teda na dva týmy, to znamená, že ten jeden kmen se musel rozdělit na dva týmy. Nejprve proběhla taková individuální soutěž, že se vytvořil jako jeden kapitán. Ten jeden kapitán zvolil druhýho kapitána
a ti dva kapitáni vybírali hráče, který chtějí do svého týmu. Chile teda vyhrála, ano, Chile vyhrála. Jako jsem z toho fakt ráda, ale to jako možná vypadá, že si směju, ale konečně něco vyhrála, takže jako super. Chile si vybrala jako toho druhého kapitána Braňa, takže byli také dva kapitáni a Chile si začala vybírat jako první. No a nějak si jako vybrali ty hráči a zůstali poslední dva. A byla to Dominika a Nicole. Samozřejmě dle sympatií si Chile vybrala Nicole a Braňo si vybral Dominiku. Zároveň, když jsem jako koukala na ty dvě poslední hráčky, tak jsem si úplně říkala, to je prostě taky ten pocit. Stejně jak to řekla Niko, že vy jste jako nejhorší v tělocviku, úplně jako ty největší tragédii a nikdo vás nechce. Martina. Petro. Lucka. Miluše. Liduše. Rózino. Honza. Ludva. Zmikund. Zdislav. 2 hours later. Tereza. Soutěž byla zase na 7 kol, byla to taková opičí dráha. Zajímalo by mě, jak to potom budou dělat, až vlastně budou muset bojovat individuálně. Jak to jako chtějí jako vyřešit. Já mám pocit, že tam žádná jiná soutěž než nějaká opičí dráha a něco tomu podobnému není. Takže vůbec nevím, jak to chtějí potom dělat, protože to bude hrozně těžký. To budou muset nějak počítat, nebo nevím. No jsem zvědavá, jak to budou mít vymyšlený v dalších dílech. Nejvtipnější bylo, když jsem hledala význam jména toho vlastně nového kmene, jo? Ponano. A já jsem si pořád dávala do Google, co znamená Ponano, nebo co Ponano, nebo význam Ponano. A mě to furt ukazovalo roušky. A já si říkám, proč mi to furt ukazuje ty roušky? A pak se na tom takhle podívám a říkám, OK, já se koukám po nanorouškách. What the fuck? Takže já furt, co to, já to jsem vám dala skopla, pardon. To, co to sakra znamená, jako po nano, trošku mi to připomnělo něco jiného, ale to nevadí, prostě jsem tam jako furt viděla ty roušky a říkám, to je fakt hrozný, roušky jsou prostě všude. Takže po nanorouškách jsem se rozhodně nekoukala, koukala jsem se po tom jméně, co to znamená. No, tečka. Tak jenom, kdybyste to googlovali, tak jsem to nenašla. Tak kdybyste mi někdo řekl, co to znamená, tak budu moc ráda. U nás třeba to Kalinga, Manobo a Tavi Tavi. Potom je to Tavi Tavi znamenalo nějaký jako starodávný kmen na Filipínách, jo? Že to mělo nějakou takovouhle jako souvislost a bylo to docela zajímavý, když jsme to zjistili. Ale tady se k tomu moc nevyjádřili, tak já teď nevím, co to znamená. No, roušky rozhodně ne, nebo kdyby vás to zajímalo. Tato soutěž nakonec skončila špatně pro Chilin tým. Jo. Říkám to správně. Ano, pro Chilin tým vyhrál Braňo, ale bylo tam zase pár peprných věcí, které bych tady ráda zmínila. Například, že Johy porazila Braňa. Ano, jakože dobře. Ona se tam zdržela neuvěřitelným způsobem, prostě už byla ve vodě. A jednou na ní začal Ondra řvát. Musíš se vrátit. Takže ona se ještě vracela, pak ho teda dohnala, nakonec ho předehnala a vyhrála. Já jsem z toho byla jako úplně jako u vytržení, dámy a pánové. Bylo to fakt jako super, takže potles. Byla z dobrá Johy. No a co se týče ještě druhýho velmi podařeného závodu, který teda nakonec nedopadl tak, jak by si přála, ale musím ho teda tady zmínit, protože byl super. A tím myslím Nikol a Tomáše. Tak Nikol byla jako pomalejší, nakonec ho dohnala, byla i chvilku napřed, ale potom teda prohrála. Tomáš získal bod, ale Nikol byla just a little bit. Fakt byla od něho kousíček a taky bych jí ráda zatleskala. Komu to teda nešlo, což teda musím zmínit, tak je Chili a Braňo, ale to jsou naši staří dobří známí, kterým to prostě nešlo už v nějakých předchozích kolech. Prostě jim tyhle ty typy soutěží moc nejdou, ale to nevadí. Braňo i tak vyhrál, měl z toho obří radost, jako fakt velkou. On už jednou tady zmínil, že není potřeba vyhrát, ale je důležitý sestavit silný tým. Což se mu povedlo a za to mu tleskáme. Co se týče Chili, tak tý to prostě jako nejde, ale nedá se nic dělat. No a ten výherný tým si mohlo vybrat ještě jednoho člena z toho týmu, který prohrál. Nakonec si zvolili, vyrybl prosím, já teď nevím, jestli to tam najdu, ten zvuk to nevadí. Zvolili si Nicole, pro překvapení všech, ano, já chápu, bylo jasné, že si Nicole vybere, je tam vidět, prostě ta sympatie, Braňo, Nicole, prostě ten Braňo k ní má slabost, má jí rád. Hele, já si myslím, že Braňo bude jako ve skrytu toho svalstva, hrozně moc hodný chlap a bude skvělej.
a bude jako strašně moc hodnej, bude správnej a myslím si, že Nikol to vidí. My ho vidíme spíš jako takovýho velkýho chlapa, který je trošičku nemotornej, dělá věci rychlejš, než by měl a pomalu třeba nad těma věcma přemýšlí. Jo, tak já ho třeba takhle vidím, ale myslím si, že bude strašně moc hodnej a že prostě bude milej, tak proto jim to takhle klape. Ponano se tedy rozdělilo na dvě části a jedna část jela na ostrov, druhá část jela na nejkrásnější pláž, která byla teda úžasná, hrozně se tam užili, já jsem prostě jenom žádlila. A přecházíme na další soutěž o odměnu. A tentokrát tedy ta soutěž vypadala trošičku jinak, prostě se přetlačovali mezi sebou, měli takový špalky mezi sebou a ty si vlastně navzájem takhle jako přetlačovali a museli vlastně co nejdéle vydržet. Ti, kteří vydrželi nejdéle, to znamená dvojice, tak vyhráli odměnu. Ta odměna byla donut, nebo donaty, myslím, že měli jenom jeden donut a nějaký jako ovocný milkshake. Takže docela cukrová bomba a vypadalo to zase jako hezky ta šlohačka, jo, aby jsem se neurazila ani teďkon. Nakonec, přes velký jako nervy, který jsem u toho měla, vyhráli... Teď jsem zapomněla jméno, já se srandu. Johy a Chili. Zase to bylo teda rozdělení na dva týmy, abych nezapomněla to upřesnit. To byly celou dobu ty dva týmy, které byly i předtím. Oni si mohli vybrat ještě dva hráče a vybrali si Vláďu a Verču. Já jsem byla hrozně moc ráda, že se to nakonec takhle hezky vystřídalo, protože předtím byla jako Nikol vlastně s nima na tom ostrově, nebo na té pláži krásný a teď konci ostatní užili jako dobrý jídlo. Po soutěži bylo docela zábavný sledovat, jak se tam hádali, nebo jako taková výměna názorů, dejme tomu, zase to nebyla hádka, abych to nepřeháněla, o tom, jako co budou mít v tom vývaru s tou rejží, jestli tam budou mít kousky jako ryby, nebo nějaký mušle, nebo já nevím co všechno. A přišlo mi to jako zábavný z toho pohledu, že my jsme to tam vůbec neřešili. My jsme byli jako rádi fakt za všechno. A já vím, že tam jsou jako delší dobu, než jsme byli my, taky vím, že tam mají jako víc jídla, proto třeba už nejsou tak jako zoufalí, jako jsme byli s vámi. A já si pamatuju, že když jsme byli snad v top 5, top 4, top 5, jedno z toho, tak jsme tam měli fakt už jenom ten zbyteček té rejže. A ona byla plesnivá, ona hrála všemi barvami, byla růžová, fialová, hnědá, černá, prostě úplně všechny barvy. A my jsme vůbec jako nechápali, jak je to možný, co se to vlastně stalo. No ale měli jsme takový hlad, strašně to smrdilo, fakt hrozně, že jsme si to prostě udělali a snědli jsme to. Zároveň, co jsem zapomněla dodat, tak Vláďa našel imunitu. Ano, Vláďa našel imunitu. Jsem to musela zopakovat. Jsem z toho načatá, že Vláďa našel imunitu, protože věřím, že Vláďa je ten správný typ člověka, který tu imunitu použije správně. A nejenom, aby si zachránil krk hnedka, jak to bude možný, prostě hnedka první ten, šupnu to tam pro jistotu, kdyby mě náhodou chtěli vyhodit. Ale já předpokládám, že to je přesně ten typ člověka, který si jako troufne jít do toho duelu a troufne prostě tu imunitu nepoužít hnedka v prvním kole, v prvním možném kole, kdy bude moc použít. Ukázky dalšího dílu mě trošičku znepokojily, protože se tam hrozně opírali do Vládi. Já si jako myslím, že po něm budou jako slepice po trusu. No ochutnej slepičko, ochutnej. A není to dobrý, není to dobrý. Pokud vyhraje imunitu, tak jako OK, to jako potom chápu, že se třeba bojej, jo, že je porazí nebo nevím, ale myslím si, že tam bylo něco víc. Myslím si, že je v něčem jako naštval a asi si tam trošičku otevřel pusu. A možná si dovolil něco víc, než by si měl dovolit, aspoň teda podle těch názoru, který jsem tam slyšela. No, upřímně, těším se na další díl strašně moc a vám děkuju, že jste viděli tohleto shrnutí, doufám, že vás bavilo. Já mám obří radost, že jsem to zvládla rychle, protože se strašně těším, venku je krásně, ale koukala jsem na předpověď počasí a viděla jsem, že se má zase strašně moc ochladit, takže na to se netěším, to bude zase depresivní období, ale teď si jdu ještě užít sluneční den, mějte se fanfárově, doufám, že se uvidíme příště a zatím ahoj. Mua, pa.